vítám vás u prvního dílu. Vlastně začátečního jsme se rozhodli udělat takové túra po divoparcích. Takže teďka jsme u prvního dílu putování po divoparcích. Teďka je vaše výdec. Časem, která nás zavede do druhého. Tak a teďka vítejte v druhou. Jak tady vidíte, tak v Dinoparku Liberec, teď to je rok v dinosaurech, ale je tady i o mamutech, jo, tak ahoj! To je můj pra, milinkrát pra, děliček. Byste se nemuseli bát, protože i kdybychom byli v těch druhohorách, tak tady je bíložravec. A jak vidíte, tak mnoha, myslím si, že některé, až na některé výjimky, je tady Můžeš. Tak, a teďka rozdíl. Jak poznáte bíložravce od masožravce? Od některých výjimek, ale většinou ty masožraví dinosauři chodí jenom po dvou. To je, to musí být. A například tady celé to vstavně je bíložravej, protože tam chodí po nohou, až mě na nějaké výjimky. Tak, takhle tak vypadala skořápka od toho dinosaura. No, ale hovno, jak je v tom Dinoparku Praha, tak je pro paleontologii. A už tam je z toho hovna se dá zjistit, jak co se čím živé. Takže. Jo. Takže. Oj. Tímhle ten se živil masem. A na rozdíl od normálních venkovních dinoparků, tady ten nemá i svůj vlastní hrad, jako hrad pro děti. No, ale teďka už není to jediná atrakce. Je tady taková, jako, nevím, jak to nazvat, ale je to tady prostě taková stezka odvahy pro děti. Do toho brachiosaura.